Celosvětově nejcitovanější český ekonom pracuje už od roku 2009 v České národní bance. Je jím poradce bankovní rady Tomáš Havránek. Tomáši, informaci o vašem prvenství přinesla největší světová databáze ekonomického výzkumu IDEAS. Co to ale znamená? Kdo a kde vás cituje a k čemu je to vlastně dobré? Ty citace, o kterých je řeč, o kterých mluvíte, ty vlastně znamenají, že někdo váš výzkum použije, vezme ho a použije pro svoji práci, což je to, co vy jako výzkumník nejvíc chcete. A nás hlavně citují zahraniční další ekonomové, ale máme třeba i citaci v takovém nejznámějším vědeckém časopise Science. Ale pro mě jako zaměstnance Národní banky je hlavně samozřejmě důležité využití v praxi toho našeho výzkumu. Takže jsem nejradši, když ten můj výzkum je použit tady u nás v ČNB. Ale zpátky tedy tomu žebříčku. Proč se ta kvalita výzkumu tímto způsobem vlastně měří? Výzkum stojí peníze, jak víte, samozřejmě jako všechny ostatní činnosti. Tak chcete vidět, jaké to má výsledky. U výzkumu se ty výsledky měří asi nejsnáze pomocí počtu citací, které ukazují, jak ten daný projekt je užitečný pro ostatní lidi, jak akademiky, tak praktiky. A i to využití v praxi totiž většinou vede přes akademické publikace, protože jinak nemůžete dost dobře zajistit, že ten daný projekt vám obstojí v mezinárodních standardech. Jak často se stává, že se ty poznatky z toho ekonomického výzkumu skutečně využijí v praxi? Tak stává se to, doufám, docela často, aspoň tady u nás v Národní bance, kde skutečně třeba rozhodování bankovní rady je založeno, nebo jedním ze vstupů důležitých je model, který se používá pro odhadování vývoje ekonomiky a reakcí ekonomiky na případné změny v úrokových sazbách. A ten model ale to není nějaký jednoduchý vzoreček, který bychom mohli vzít a slepě ho aplikovat v jakékoliv situaci. Ten se musí pořád zlepšovat a vylepšovat. A i to je ekonomický výzkum, aby ten model zůstal nejlepší na světě. Takže se dá říct, že ten náš model je skutečně nejlepší na světě? Patří mezi nejlepší na světě, nepochybně. Na jaká další témata se ten současný ekonomický výzkum celosvětově zaměřuje? Kdybych měl zůstat u měnové, dejme tomu měnové ekonomie, nebo měnové politiky, tak to je určitě otázka toho, co by měly centrální banky dělat během další recese, která nepochybně přijde. Otázka je, kdy. To nevíme, to neví nikdo. Úrokové sazby jsou obecně hodně nízko, nejenom u nás, ale i všude na světě. Takže abychom té ekonomice pomohli snížením sazeb, to už nebude tak jednoduché. Takže se mluví o různých jiných alternativách. Ve světě se například diskutuje hodně o nějaké formě přímé podpory spotřeby třeba. Ale pro centrální banku je vždycky hlavní cenová stabilita. Ale i pro tu cenovou stabilitu je důležité v krizi nějak zvednout náladu lidí. Je dnes podle vás ekonomie spíše exaktní, tedy na matematice založenou vědou, anebo spíše vědou společenskou? Ekonomie určitě má jak exaktní prvky, rigorózní prvky z matematiky, tak humanitní prvky třeba z psychologie. A dohromady to je společenská věda, jako čistě sociální věda, která ale vám nedá nějaký všelek na všechny problémy společnosti, dokonce ani ekonomiky. Protože i taková ryze ekonomická událost, důležitá ekonomická událost, jako byla průmyslová revoluce, tak vlastně nemá ekonomické vysvětlení, ale spíš sociologické. S viceguvernérem Mojmírem Hamplem, jehož jste mimochodem poradcem, jste publikovali několik textů na téma zahrnutí cen nemovitostí do inflace. Mě by zajímalo, proč je zrovna tohle téma pro vás důležité. Tak mimo jiné, protože teď stavíme dům s manželkou a to děláme proto, abychom v něm potom žili s našimi 4 dětmi. A ne proto, abychom ho prodali během několika let. Takže pro nás to je spotřeba, ten dům. Ty peníze, co do něj vložíme, jsou spotřeba. A jako takové by podle něj mít určitou váhu v indexu spotřebitelských cen. Že to je ten index, jehož stabilitu centrální banka ČNB zajišťuje. Ta realita taková tedy není. V současnosti ty ceny nemovitostí vůbec do inflace zahrnuty nejsou? V České republice ano, ale jen do omezené míry. Ve většině ostatních zemí tomu tak není vůbec. Ale otázka je, jak velkou váhu by ty nemovitosti měly mít, jestli je to 1% nebo třeba 10%. Proč to ve světě není zahrnuto vůbec? Proč ta situace vlastně ve světě a u nás je odlišná? Protože většinou se byty a domy považují spíš za investici než za spotřebu. Takže nejsou v indexu spotřebitelských cen konceptuálně uváděny. Ale já si myslím, že ta situace u nás je odlišná, třeba od Spojených států, kde se lidé často stěhují, ty domy a byty často prodávají. Tady, když si koupíme první byt nebo dům, tak to je často na celý život, nebo skoro na celý život. Takže je to spíš spotřeba.
Má to nějakou spojitost také s tím, že většina lidí u nás bydlí ve svém vlastním bytě nebo domě? Ano, to s tím také určitě do jisté míry souvisí. Ta míra osobního vlastnictví nebo vlastnictví bytu, ve kterém bydlíte, domu, je u nás jedna z nejvyšších v Evropě. Oproti Německu je to o desítky procent víc, procentních bodů víc. Takže to rozhodně je taky důležitý faktor. Takže by se podle vás v tom indexu spotřebitelských cen mělo rozlišovat, jestli si ten dotyčný člověk koupí byt nebo dům za účelem bydlení, anebo pokud je to už jeho druhá nebo třetí nemovitost, tak za účelem investice? Ano, Markéto, to si myslím, že je výborný nápad, ale je to potom těžko v praxi realizovatelné. Zjistit to, jaká ta skutečnost je u té koupy bytu. Ale konceptuálně by to takhle bylo nejlepší. Ale statisticky asi těžko proveditelné. Přesně tak. Od roku 2016 jste také poradcem bankovní rady, jak už jsem zmínila konkrétně Mojmíra Hampla. Co všechno tahle práce obnáší? Práce poradce obnáší hlavně psaní mnoha stanovisek pro bankovní radu na různá témata, protože ta bankovní rada dostává týdně často i stovky stran dokumentů, poměrně technických materiálů, že úkolem poradce je poskytnout nějaký alternativní náhled na ty materiály, který by nebyl závislý na ostatních útvarech uvnitř banky, aby to byla taková určitá interní oponentura vůči tomu, co ty ostatní sekce připravují. Vedle této poradenské, dále výzkumné činnosti také přednášíte na vysoké škole. Mě by zajímalo, co z toho všeho, co děláte, vás baví nejvíc. Mě asi nejvíc baví pracovat se studenty na vysoké škole, protože, jak víte, tak na vysoké škole účast na přednáškách je nepovinná. Takže když vám na tu přednášku někdo přijde, tak vidíte, že vás asi chce poslouchat, což jinak v životě se vám moc často nestane. Takže oceňujete tu přímou zpětnou vazbu. Ano, dá se říct. Známou ekonomkou je také vaše žena Zuzana, která mimo jiné tvoří modely pro odhad volebních výsledků. Mě by zajímalo, jestli když se večer takhle sejdete doma po práci, jestli vůbec máte ještě někdy chuť si spolu povídat o ekonomii. Nemáme a já myslím, že by to nebylo ani zdravé. Pracovat večer se snažím tomu vždycky vyhnout, takže občas se tomu nevyhnete z toho důvodu, že se něco musí dodělat velice rychle. Díky tomu, že máme 4 děti, tak toho času během dne taky není moc, ale obecně se tomu snažíme vyhnout. Takže ekonomie není tématem našich večerních konverzací, u sklenky vína třeba. No, musím přiznat, že takovou odpověď jsem tak trochu očekávala. Já vám děkuji, Tomáši, za rozhovor. Markéto, děkuji moc.